kde seš? Já to tak nerad dělám, ale děda už mě toho to taky nebaví. Tyjo, kde je? Jo, tam už. No. Už startu. To není ale Gáby na tamhle to nebo je? No, asi jo. Asi se dědečko omluvím, jak vždycky tam má lesy, jak to hledá, tak se mu vůbec nedivím, ale... Když se ti byla ruka. No, ty vole. Startovní číslo 62 Gabriela Adamcová s kódem cenzura 1, jsou v cíli čas 4:33. Takže na trati sledujeme startovní číslo 63 Gabrielu Slavíkovou s kódem Krups. Mají za sebou překážku číslo 607, zatím jsem nezaznamenal žádnou chybu. Takže po překážce číslo 9 Gabriela Slavíková, zatím všechno v pořádku a my sledujeme na nájezdu na překážku číslo 10 a poté jede do lesa, na chvilku nám zmizí z dohledu a pak se jí bude blížit do cíle tratě parkouru terénní zkoušky stupně ZL.